Dámy a pánové, dovolte mi, abych v dokonalé úctě přivítal nejen zakladatele Činohorního klubu, ale velkého mága českého moderního divadla, pan Ladislav Smoček. Dobrý večer, je nám ctí a potěšením, že jste přijal naše pozvání, pane Smočku. Děkuju. A gratulujeme nejen k výročí 50 let Činohorního klubu, ale i k narozeninám, který jste měl nedávno. Nicméně, Činohorní klub jsou vaše narozeniny taky, že? No tak to jsou narozeniny spíš toho divadla, ale, vy na tom máte... Na ty moje bych nejradši zapomněl. Ano, to chápu. Neregistroval je, snažím se, ale nedaří se mi to. Nedaří? Ano, je to každý rok, že jo? Víte, je to strašný vlastně, že se to oslavuje, protože narodíte se jenom jednou, ano. A pak už to končí. Pak už jenom se táhne a pak... Je pravda, že já si říkám, co se na tom tak oslavuje, zejména od určitýho věku, to vůbec nechápu. Ano, člověk se na narozeniny těšil, já jsem se těšil, až dosáhnu kýžené dvacítky. Ano. To bylo nekonečné čekání, až tohle čísla dosáhnu. A teď se nestačím divit, jak rychle ty číslice z té dvojice přibývají. Já takhle čekal na 15. Ano? No v tom burkem je, když si mohu připomenout, v tom burke je krásná věta přece. Jeste děti, jeste, na nic nemyslete a jeste. Vždyť na světě jsme jenom jednou provždy. No, ale já čekal na 15., protože jsem se těšil, že budu moct kouřit veřejně. A to jsem si sám určil teda. A že kdo bude tykat mě, to budu tykat. Já taky jemu. A dodržel jsem to hned při východu z Národního výboru, že jsem si zapálil cigaretu. A tam šel takovej starý chlapík, asi jako já dneska. A říká, já bych ti to urazil. A říkám, držu budětku. Ale víte, vždycky mě fascinovalo na Činoheráku už to, že se to jmenuje Činoherní klub. To mě vždycky bylo hrozně sympatický, že to nemělo v názvu vlastně divadlo, že to dávalo najevo, že to není tak úplně možná to divadlo, jak všichni si představujeme. No tak název vznikl tak, že já jsem se dostal k divadlu, stal jsem se takzvaným mladým nadějným, to by mi vydrželo asi do 40 let, ještě v Činohernímu klubu jsem byl mladý nadějný. A potom ten Činoherní klub vlastně nebyl výsledek toho, že by se několik lidí sešlo a řeklo si, celý život jsme snili, abychom si založili divadlo. Tak já, to nebyl můj případ, já jsem se vždycky cítil jako solista, svým způsobem jsem se těšil, že mi třeba pozve nějaké kamenné divadlo, nebo že obstojím. No tak zdá se, že se mě to dařilo v Brně, zejména v Brně, ale Alfred Radok mě pozval do Laterny Magiky, protože já jsem po dobu studií měl jsem tu čest být asistentem toho slavného režiséra. A pak se stala taková věc, že já jsem potkal jistého Miloše Hercíka, který byl absolvent Akademie muzických umění a byl asistentem na katedře divadelní vědy a dramaturgie. A ten se odešel odtud a stal se tajemníkem ministra kultury Kahudy. Mm-hmm. A ten mu dal za úkol zničit přežilé už cestovní divadlo v autobusech do vesnic, protože už vznikla televize. A na troskách toho zrušeného, přežitého, takzvaného vesnického divadla měl právo mít nějakou myšlenku a založit svůj vlastní podnik. A on ten nápad měl, a to úzce souvisí i s názvem našeho divadla, on ten nápad měl a založil si státní divadelní studio. Ano. A tam soustředil například Slavný semafor, Černé divadlo, Linha Singers a sám byl ředitelem toho.
A protože chtěl zřejmě nějakou činohru a znal moji práci, tak mě jednou potkal a říkal, poslyš, já mám takový zajímavý projekt. A od této chvíle jsme začali spolupracovat prostě na založení divadla. Mm-hmm. Byli jsme dva, psal se rok 1963, mm-hmm. podzim, s tím, že v roce 64 jsme začali zkoušet. A teď konečně se dostávám k vaší otázce. Jak jsme měli stejný timing? Miloš Hercík řekl, je potřeba mít nějaký název pro to divadlo. A zůstalo to na mě. Zostalo to na mě, já jsem si lámal hlavu, všelijaké nesmysly mě napadaly jako gong a já nevím co. A pak jsem si řekl, teď já vlastně nechci, aby tady byli angažováni nějaký herci, aby tady byl nějaký soubor. Já mám teďka za úkol postavit na jeviště a zjevit veřejnosti tuhle tu hru jménem Piknik a já chci jenom, aby to bylo takové, jako když je jam session, když se sejdou muzikanti třeba v Redutě a každý je odjinut, ale sejdou se dohromady a nádherně muzicírujou. A tak jsem si řekl, je to takový klub. Tak jsem tomu dal název klub, řekl jsem to Hercíkovi a Hercík řekl, to je výborný nápad. Ale on pak řekl, víš, to je, ono by to chtělo ještě nějaký přídavek k tomu. Aby si to lidi nepletli k tomu klub. A co uděláme s tím názvem? Jak nazveme? Co přidáme k tomu slovu klub? A on řekl, činoherní. A bylo to. Ale víte, že to bylo klíčový? To bylo klíčový. Ale je to do dneška, víte proč? Dneska je tam vedle nějaký bordel nebo co? A představte... Jeden? No ne, tam je z obou stran, ne? Že ano, víš tam víc. Činoherák je obložený dneska z úcty, jak si města k divadlu bordelama. A představte si, že by tam byl nápis klub jenom. Co by se dělo v pokladně? Ne, to my tu hrajeme, no tohle nehrajeme, jako to hrajou vedle tady. Čili klíčová věc, že to máte název. Ale jak vypadal tenkrát? To bylo fantastické tušení. Před 50. To by nechodil na herečky, ale k herečkám. Herečkám, no. Tady snad by bylo dobré si říci, že se známe strašně dlouho. Ano, my se známe dlouho a pokud jde o biologii, taky bychom mohli prozradit, s čím chodíte plavat vždycky. S teploměrem. To má pan Smoček takovej zvyk. Dostal to z této země teda. Vždycky si změří vodu, v který plave. Já totiž mám tak strašně rád teplo. Ty vedra prostě, co byly ty 30-stupňový vedra, každý na to nadával, no, já jsem byl tak šťastný, že nemusím mít svetr žádný. A vám bylo dobře teď? Mně bylo velice dobře, akorát jsem litoval, že není ani kapka vody, že nespadla. Nespadla. To mi bylo líto a rostliny na balkoně už taky trpěly. Já ale, ne, ale ty rostliny ano. No tak to ale, nejsou tak odolný. Ale vy jste znalec biologie, vynikající, všechny ty brouky a tak dále, to vím. Pak jste ale vynikající znalec taky v militarismu, že jo? Ano. Moje žena vždycky říkala, ty jsi militarista. No. A jste... Já mám rád jako vojsko, které není agresivní ovšem. Můj otec byl mimochodem, to snad vzácnému publiku lze vysvětlit, důstojník z povolání. Ano. A já jsem tudíž měl k tom uniformám československé armády vztah. Dokonce, když mě byly 4 roky, tak jsem si nechal, vyžadonil jsem na tátovi, že jsem měl, a mám fotografie, jako 4letý salutuji. Na rozdíl od dneška jsem byl takový tlustý. V československé uniformě s loďkou, s rajtkama, ušité z jedné uniformy mého otce u vojenského krejčího. Jo, čili to bylo kompletní. Ano. A zbývaly ještě holinky, ty jsem si sám koupil u Bati, to bylo na malém městě Týn nad Vltavou. A dědeček, který se bavil s nějakými pány,
prostě na mě zapomněl, ale já jsem rychle běžel do 10 metrů vzdáleného Baťova obchodu, natáhl jsem si ty holinky, o mě byly a řekl jsem, dědeček to zaplatí a šel jsem pryč. Vy taky jste vynikající imitátor a k tomu jste přišel jak? Jako to jste tak v sobě objevil? No to je přirozená věc. Moje nedávno zesnulá sestra, ta byla ještě lepším imitátorem než já. Jako to jste měli vrozený? To jsme měli vrozený, ano. A jako z ničeho nic jste najednou začal mluvit jako ten Kostel? No teď sám víte, já že? Vím, jak vím, no já vím, ale lidi si to neumějí představit. Ale koho jste měl jako nebo koho? To je věc sluchu no. A myslím si, že to je, pokud to nemá být povrchní imitace, no. Tak vlastně se musíte vlastně spíš pochopit tu postavu. Duševno té postavy. No, ale stejně je to určitá dovednost technická. To je od Boha, nebo od no, koho. Ale... A mohl byste udělat kousek někoho takového? Tak koho byste si lupnul? Co byste chtěl? Jestli toho Štěpka trošku. Toho Štěpánka, no, ale kousíček, co? No kousíček. Já už mám špatnou paměť nějakou. No tak dáme nějaký text, ne? Nebo chcete si... Ty první máj, je lásky čas, hryši zval vás, aj toť! Kráva vindo! Není... Ještě byste měl zmínit jednu věc, tu mám taky na vás, a to je ten váš motorismus zvláštní. Motorismus? No jak si pěstujete ty auta tak dlouho a máte tu svoji vášeň v jedné značce vlastně? Že? Sáb. Ano, sáb. Ano. A dost s tím jako letíte pak, že jo? No... To bych ale neměl říkat tady. Ne, už jsme tady probírali s Bolkem. Jo? No, no tak... Mě? Ne, můj, ne. Můj motorismus. Jeho motorismus. On říkal, že je za hodinu v Olšanech, ale... No jo. A vy taky rád to jako, že jo? No ano. Sportovní... No dobře, ale myslím, že nehazarduju. Nehazarduju v žádném případě. Ne, ale a vy vlastně máte jenom sába. Ale já pořád zkouším, jestli to chodí těch 210 ano, nebo ne. Ano. To jsem chtěl slyšet. Ladislav Smoček.